Již 11. ročník jednodenní prezentační a prodejní výstavy vín z Čech a Moravy Litoměřický hrozen se uskuteční následující sobotu 3. června v prostorách Hradu Litoměřice a na jeho nádvoří. Degustovat vynikající vína a užívat si program bude možné od 13 do 21 hodin. 3.6. odstartuje další ročník oblíbeného litoměřického hroznu, kdy soutěžní část už proběhla v polovičce května a byl vybrán šampion výstavy a byla vybráno i víno Ústeckého kraje. Obě dvě kategorie vyhrálo Žernosecké vinařství a víno Savilon ročník 2021. My jsme velmi rádi, že právě pan Kupsa obdržel toto ocenění, protože on je pro nás takovým odborným patronem této celé akce. A máme pro návštěvníky připraveno řadu vinařů, občerstvovacích stánků, ale pochopitelně i program, v rámci kterého vystoupí například Eliška Liftnerová, anebo moderátorem celého dne bude odborník na vína a jméno si nechám jako takové malé překvapení. Více na www.mkz-ltm.cz.